Docela jsem byl překvapený, že jsem byl pozván do show na Krause, takže asi překvapení, údiv možná. Určitou představu samozřejmě asi jo, předpokládám, že se mě zeptá na takové, na obecně ten můj zájem o tu politiku, případně možná i na nějakou jednotlivou úspěšnou kauzu. Na nic konkrétního asi moc ne, protože já jsem se nechoval nějak jako obdivuhodně, prostě jsem poukázal na nezákonné chování a to by měl udělat každý podle mě, takže to asi nejsou věci, na které bych měl být obzvláště hrdý. Ne, já jsem se od malička teda trochu zajímal o to veřejné dění a je to úplně podle mě obvyklé, protože v nějaké té povrchní rovině se o to veřejné dění zajímá každý. Každý, kdo prostě jde po ulici, tak vnímá prostě kvalitu třeba školy, do které chodí. Jo, prostě i to 6-8leté dítě ví a vnímá, co je v tom městě špatně, co je v tom městě dobře a co by se dalo dělat. A právě tady z těch, řekněme, povrchních zážitků v tom městě vyplynul ten můj závažnější, aktivnější zájem o tu komunální politiku. Protože prostě už sledovat jen, jak se mění to město, nestačí. Těším se, ale přiznám si, že jsem trochu nervózní, ale ta nervozita se bude stupňovat s přibývajícím časem, takže zatím docela v pohodě.